Takže super, řekli jsme si něco o Addisonovi a teďka jdeme dál na poruchy ADH, antidiuretického hormonu. A vlastně, co to asi může být? Tak buď nahoru nebo dolů, ale dřív než si to rozebereme, tak co dělá ADH? ADH dělá tři hlavní věci. Za prvý, jeho první funkce, která byla objevena, je vazokonstrikce. Takže když je ho hodně, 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 tak dělá vazokonstrikci a proto se mu říká taky jako synonymum vazopresin. Nebo dvě s, to je jedno. Vazopresin. Tak. Ale co hlavní je, že taky potenciuje hlavně resorpci vody čistý, jo? Takže plus. Dobře, takže dělá vazokonstrikci plus, nebo podporuje vazokonstrikci a plus H2O resorpce a plus urea. Resorpce urej. A ta urea, docela důležité je poměr urea a kreatininu. Když ADH ještě dokáže potencovat ledviny k tomu, aby resorbovali ureu, takže urea je hodně vyšší než kreatinin v krvi, tak můžete z toho usuzovat, že ještě ledviny fungují sami o sobě, že se jedná o prerenální typ ledvinného selhání. Jo? A jakmile už začnou selhávat ledviny, tak ten kreatinin se začne blížit té ureje. Jo? Tak to je třeba důležitý, proč si pamatovat, že ADH facilituje nebo potenciuje resorpci urej. Jo? Takže ADH hrozně důležitý. A teďka ještě, kdy se uvolňuje ADH fyziologicky, nebo respektive v rámci vždycky, když máte zvýšenou osmolaritu, že jo? Když máte zvýšenou osmolaritu, tak osmoreceptory, a musí to být teda zvýšená tonicita jako extracelulárního prostředí, a v tu chvíli spustíte jednak pocit žízny a spustíte sekreci ADH. Jo. Ale pozor, kdykoliv jste ve stresové reakci, tak tohle to přebije, když je to stresová reakce, tak uvolňujete taky ADH. A to ADH uvolňujete v tu chvíli vždycky, a je úplně jedno, jestli jste o hypoosmolární nebo hyperosmolární. To dominuje, jo? To si pamatujte. Takže kdykoliv jsem v nějakém stresu, uvolňuji ADH. Tak, no ale tak to byla fyziologie, ale teďka jdem na ty poruchy. A ta hlavní porucha, co se týče směrem nahoru a vlastně jediná, co si řekneme, je hrozně důležitý syndrom, ale opravdu hrozně. Byť je docela novej. Tahle ta jednotka je popsaná, je to 20 let, nevím jak dlouho, takže ve starých knihách vůbec není, ale je to SIADH. A věřte nebo ne, lehčí formy SIADH budete vidět docela často. Je to častá věc. A zkrátka znamená syndrom inadekvátní, inappropriate ADH secretion. Jo? Takže inadekvátní sekrece ADH. A vy všichni si budete pamatovat, že to znamená vždycky zvýšená hladina ADH. Autonomně zvýšená hladina ADH. Jo? Takže SIADH znamená vždycky ADH nahoru. Jo? Tak. A proč je inadekvátní, vám řeknu na konci. Tak, ale kdy, nebo jaký jsou hlavní jako příznaky toho dotyčného. Čemu je to hrozně podobný? SIADH je velice podobná vlastně tomu, když člověk pije hodně vody. Jo? Když budu pít hodně vody, tak je to dost podobný tomu, jako když hodně resorbuju vodu a vlastně nemočím. Jo? A já si vlastně tím ředím všechno, co mám v krvi. Jo? Jasný? Takže sodík, bude hyponatrémie, hypokalémie a tak dále. A čím jsem ohrožený? Je to čistá voda, takže na co si oni hlavně budou stěžovat? A čím jsou ohrožený? Jim začínají otejkat buňky, protože ta voda jde do buněk. A otejkají všude buňky, jenže jedny buňky jsou docela důležitý, víc než ty ostatní. A hlavně jsou uzavřený v nějaký schránce, který se říká lebka.
A to jsou buňky mozku. A začnou vám vlastně otékat buňky mozku, takže máte intracelulární edém mozku. Jo? Pozor, oteče, ten intracelulární edém není dobře vidět. Ten není vidět. Jak dobře vidíme intersticiální edémy, jo? Si ještě řekneme. Ale tenhle není vidět jednak po těle, ale hlavní problém je v mozku, kde vám otéká mozek, zvyšuje se vám intrakraniální tlak tím pádem. Tím pádem hůř srdce dokáže pumpovat krev směrem do mozku. No a nejdřív to začíná bolestí hlavy, potom můžete mít sem tam epileptický záchvat. Kdokoliv z vás může mít epileptický záchvat, aniž byste byli epileptici, pozor na to. No a nakonec to končí koumatem. Jo? A samozřejmě mnohem rychle si tohle způsobíte tím, když vypijete 4 litry vody najednou. Jako nějaký kdysi soutěže historicky. Když vypijete 4 litry, závodili, kdo vypije nejvíc litrů vody a potom zjistili, že to není až tak dobrý nápad. A na SIAD můžete koukat jako takovou lehkou formu, kdy to není naraz, naraz, že vypijete 4 litry vody, ale začínáte se ředit a bolí vás hlava třeba. Jo? A ty extrémní případy, které zase tak neuvidíte, fakt můžou víc nějakému komatu klidně. Jo? Tak. Takže já si všechno nařiďuju, ať se děje cokoliv, pořád retinuju vodu. Tak a kdy tohle vidím? A to je důležitý. Proč je to tak častý? Protože po těle se nachází tolik tkání, které jsou schopné produkovat ADH v nadmíře, autonomně. Není to jenom hypotalamus, pozor na to. Jo? ADH může být produkovaný zejména ještě plícema, takže mozek a plíce, a potom třeba i pankreas, když máte nádor pankreatu, což je vzácnější, může vám způsobit ADH, SIADH. No a nezapomeňte, ještě nějaký léky taky vám zvyšují sekreci ADH, takže máte nějakou mírnější formu SIADH. Jo? Tak. A co teda zdůrazním, a mohl bych tady jmenovat jako jednu nemoc za druhou, ale já to urychlím. Takže to je mozeček, že jo, tady uděláme kmen mozkový. Kam dáme pořádný frontály. Tak, takže mozek, anebo plíce zejména. Jo. A vlastně cokoliv se stane s plícema a s mozkem, tak může to asociovat, ne vždycky, v žádném případě vždycky, ale cokoliv vlastně, co se stane, tak může to mít vedlejší jako výsledek a to, že najednou buňky mozku nebo plic produkují ADH v nadbytku, nekontrolovaně. Jo? A co tím myslím? Myslím tím, jakýkoliv trauma mozku i trauma mozku, jo? Nějaký kontuze mozkový nebo trauma plic, kontuze plic. Záněty určitě. Jo? Záněty, to znamená zánět infekce, jo? Meningitida, encefalitida, u plic typicky pneumonie. U pneumonie třeba legionela to dělá, že najednou mají ještě k legionele SIR. I tubera to dělá. Jo? Takže záněty plic a prach zprostá bronchitida to může udělat taky. Že najednou se vám zvýší hladina ADH. Takže trauma, zánět. A u toho traumatu myslím třeba i subdural, epidural, jo? V rámci CNS. Klidně taky. No a co se týče nádoru, tak to je asi úplně jasný, takže nádory nezapomeňte. Nádor, nějaký nádory CNS určitě. No a co se týče teda nádorů plic, tak opět je to ten jeden lump, o kterém jsme se bavili, a to je ten small cell carcinoma. Ten taky, krom toho, že může produkovat ACTH, v tu chvíli tomu vlastně způsobuje Cushingův syndrom, tak může produkovat i ADH někdy a tím pádem máte SIADH, že jo? To je ten oat cell, jo? Neboli ovýskový, starý názvy, ale malobuněčný karcinom plic, pamatovat. Velice vysoce maligní. Byť je schopen produkovat hezky a funkční ADH molekul. Jo? Tak. Takže máte příčiny a jak jsem zmínil, třeba nádor pankreatu taky je popsaný, že produkuje. Je toho víc, ale vlastně myslete v první řadě mozek a plíce. Jo? No a teďka
se pokusím vysvětlit, abyste pochopili, proč se říká inadekvátní. No a srovnám to s jinou chorobou, která v určitém aspektu vlastně je velice podobná SIADH. A to z pohledu, pozor, teďka jontů a koncentrace jontů. A to je, prosím vás, psychogenní polydepsie. Psychogenní polydepsie. A tam dáte psychogenní versus SIADH. A v čem jsou si podobní? Psychogenní polydepsie, to jsou psychiatrický pacienti, kteří prostě programově pijou 10 až 20 litrů, ne naraz, to by byly mrtví, ale během dne. A ono zase, čím víc pijete, tak potom si to tělo na to zvyká, jo, na ty velké množství vody. Ale tak, jak hodně pijou, tak mají samozřejmě všechno naředěné. A oni, když hodně pijou, tak co taky hodně? Chodí na záchod, neustále mají polydipsy a polyurii. Ale ten problém je, že primárně hodně pijou. No a když se koneč na jonty, mají to úplně stejně naředěný jako SIADH, takže, nebo je to podobný, jsou taky naředěný. No ale u té psychogenní polydipsie tam není porucha v regulaci jako vody. Tam je porucha v rámci CNS a to, že prostě mají nutkání pít pořád. Jo? A všechno ostatní funguje. Proto taky, když mám polydipsy, piju hodně a jsem hypotonický, tak nebudu uvolňovat ADH a proto taky mám polyurii a proto taky ta moč je hrozně naředěná, to je skoro čistá voda. Že jo? Piju čistou vodu, tak se zbavuju skoro čistý vody. Jo? A to je tak, jak to má být, to je prostě normální reakce. Takže tady moč je hrozně moc a má hrozně nízkou osmolaritu. No a proč se říká SIADH, syndrom inadekvátní sekrece ADH? No, protože všechno mám naředěný a adekvátní by bylo, že nebudu vylučovat žádný ADH, vůbec nic. A budu močit a budu mít naředěnou moč. Takže jakmile k někomu přijdete, má naředěný všechny jonty, je hypotonický, vody má dost a kouknete a on nemočí a tu moč jenom koncentruje ještě k tomu, tak tady je něco neadekvátní a je to syndrom SIADH. Jasný, takže tady naopak moči bude hrozně málo plus bude mít vysokou osmolaritu. Jo? A proto se tomu říká inadekvátní sekrece ADH. Je naprosto inadekvátní ty nízký osmolaritě plazmy. Jo? No a jak léčíte SIADH? Když je to lehká forma, myslím, jak léčíte lehkou, řeknete, ať tolik nepijou a je to vyřešený. Jo? Nemají tolik pít primárně. Jo? Umezej pití a tím pádem se tolik neředějí. Jo? Jo? Potom samozřejmě dál je nějaká léčba, ale to zabíhat nebudem. OK? Tak. Takže to je syndrom SIADH a jdeme dál a jdeme naopak SIADH vlastně a to je diabetes insipidus. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat a také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.